minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, vlak LEE číslo 1255 do trakce Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Sino, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Karviná hlavní nádraží s odjezdem 11:00 s provozním důvodem do trakce nejedu. Prosím pozor, hlášení o složení vlaku Ryši číslo 69, linky L15, do trakce České dráhy ze stanice Ch. S příjezdem v 12:35 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku Ryši číslo 611, linky L15, do trakce České dráhy ze stanice Ch. S příjezdem ve 14:35 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku Ryši číslo 613, linky L15, do trakce České dráhy ze stanice Ch. S příjezdem 16:35 bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku Ryši číslo 615, linky L15, do trakce České dráhy ze stanice Ch. S příjezdem 18:35 bude o 30 minut opožděn. Přihlášená doba zpoždění